Samaky a vítám kasera. Dneska tady mám opět Vendu. Čus. A dneska tady budeme dělat závody v tom, že si děláme kabely, nebo jak máme dlouhý kabely, zní to divně. Musíme ale prodlužovat kabel. Prodlužovat kabel, ano, jinak já jsem modrá, jaký jsi ty? Já jsem zelený. Oh, takový ten svítě, jinak teďka, kdybyste slyšeli tady fakt velký rámus, tak jo, venku jede něco fakt velkýho a dělá to fakt velký rámus. Jinak ne, že ne, ta hra mi přijde, že se trošku seká, nebo to je tím, že Venda pracuje a něco uploaduje. Já takže už jsem to zrušil, protože mi to seká, jak se to seká, takže jo, jdeme dál. OK. Cílem je tady získat co největší kabel, váš kábel se tady prodlužuje a musíte se dostat vlastně dál. A právě jsme se dostali dál, jo? No, prosím, dojdi sem. A když se tam prostě jako nedošánete, tak prostě se tam nedostanete, jo? Prostě ten kabel určitě nedostanete a máte po párkách. Sakra, že tam byly dva, já jsem na ně nedošáhla. Po párkách? Maky, co po to párkách. Je za přirovnání? Já nevím, prostě po párkách máte. Po párkách. Po párkách, ano. Hod je blbý, že opět tady můžete, my zrovna tady s Vendou prostě soupeřit, kdo je rychlejší. Vendo si to tady zkoušel, já jsem na něj jenom koukala, bohužel, takže pro mě je to první hra. Jinak ne, že ne. Vysmívala. Jo, jo, ale ne, v celku mu to šlo, taková žížalka to byla. Ano. Taková žížalka to byla. Jinak ne, že ne, já už to mám v celku dlouhý, takže to jdu zkusit a mám to. Já už taky, jsem tady taky dobrý. Hele, plus 6, Maky. Ne, tam je plus 5 a já tam nedošáhnu. Já měl plus 6, takže a děkuji. Jak se tam mám dostat, když tady žádný nemám, kam nedošáhnu? No nevím, a já to beru. Máš, mi to vzal? Jo. Máš, mi to vzal? Já totiž nikam nedošáhnu. No tak to je v řeči, to je co, celkem nefér, ne, neři, nebo jo, je to nefér. Je to je nefér, na tom když tam. No promiň, já se beru všechny modrý, kam došáhnu a pak už na ostatní nedošáhnu a prostě se nemůžu zvětšovat, takže díky tomu jsem prohrála plus 5 a plus 6. Jo, díky tomu to prohraju vlastně. To je dobře. Jo, šánu dobrý. Ne, nedošánu, ještě kousek mi chybí. Mhm. V pohodě, já to ještě asi nemám, nemá cenu zkoušet, já jsem celkem ještě malej kábl. Malej kábl, to je tak divný. Prosím, mám to. Dobře, tak se pokusím být aspoň teda druhá. Vendo, jak to vypadá na tom? Jo, dobrý, jsem tam. Jsem druhá, jsem ráda. Je fajn, že to je pro celkem dost lidí, pro 6 lidí, to je, myslím si, že víc než vlastně, když jsme dělali ten bridge, nebo ty schody, ne ten bridge, ale ty schody, co jsme hráli vlastně nedávno, tam byli, myslím, že 4 hráči, pokud se nemýlím, myslím 4 nebo 5, víc jich tam nebylo, tady je fajn, že je teda pro 6 hráčů, takže pokud máte kamarády, i kdybyste je neměli, tak si to můžete zahrát. Co je možná na prd, tak to mi přijde takový divný. My jsme to vlastně první 3, co se umístili, tak jsme to dohráli. A je blbý, že jako neskončil čas nebo neskončila hra, ale vlastně tady čekáme na posledního loudalka, který to prostě musí dohrát do necelý minuty a čtvrt, a nebo prostě se ukončí hra. To je trošku na prd. Je to naprd, no. Je to naprd, myslím si, že stejně jako vlastně už podle mě se ti ani nezapočítá ten win, protože ses neumístil. Takže myslím si, že zbytečný konec hry. Ale nevadí, tak si musíme počkat, hold. Boží, skončila teda hra. Já jsem tady zjistila, co tady teda se čistí, tak čistí se obrubníky. A jsem zelená, jsem limetková taková. Vlastně jsem ta barva, co byl předtím Venda. Tady máme plus 5 tam. Dušánu. I z metku já jsem to chtěl sebrat. Krása, bylo to vcelku daleko. Když se to tak vezme, tady se to vlastně spawnuje i pak, jakože třeba na podruhý nebo na potřetí. Je, už mám tady Zoinka na to štěká. Že se to prostě spawnuje i podruhý, potřetí. No jo, prdelko, neštěkej. A my tady budeme sbírat, musíme vyhrát opět. Ale kdo vlastně se tam dostal jako první? Venda. Nevím, zda jste ještě slyšeli někdy, že Zoe štěkala, tak teďka to slyšíte. Zoe štěká hrozně vtipně, mně přijde. Jo, asi jo. Já bych řekla, že jo. Jsi takovej divnej vtipnej štěkot prostě, jako jak je ještě malá, že jo? Tak prostě je to takový vtipný hrozně. Takový blafání, má strašně ňonký hlásek, skvělý. My se rovnou vrhneme zpátky do té hry, protože podle mě Venda teďka, jak to říct,
odvrací moji pozornost od toho, že už má velký kábel. Jak to divně? Myslíš? Znám tvé intriky. Jo takhle, to je pravda, no. Sakra. Díky bohu, že vlastně ten kabel se nezamotá do sebe, protože co si budeme, vidíte tady to vlevo, jak tam prostě je strašně moc věcí okolo, ale ne, že ne, celkem dost. Jsem tam. Ne, ty jsi mi to vzal. Nevzal. Hej, vaše, my jedeme od stejný tý, žárovky. A jo. Moje. Mám to já. Doprčic. Trošku se to sekalo, teďka jste si mohli všimnout. Jo, my jsme tam, asi jsme tam došli oba dva naraz. No, anebo je to zabugovaný. Jo, máš tí červenou nebo zelenou? Zelenou. Jo, já taky, dobrý, tak je to tím pádem moje žárovka. Tvoje žárovka a já jí zadáče využívám. Jo, to je divný, co? Sakra, bere mi můj kábel, mojí energii. A ano, zbožňuju tady, když máte v okolí ještě něco za Robuxy. Ne, že ne, někdo to třeba koupí, pro někoho to přijde zbytečně, něco jako pro mě. Benda to tady už zkouší, jo? No, zkouším, jsem tam, dobrý! Ty vogo, jak jsi tam došel. No, obešel jsem ještě krátká. A protáhl jsem se tam a nikdo nevěděl. Hold, očividně nebudu ani druhá, ani třetí. Možná třetí. Světle modrá to zkouší, okej, dostal se tam, pardon. Tak teď to zkusím, já jsem aspoň čtvrtá, ale to vůbec nevadí, dokončila jsem to těsným, nevím čeho, něco těsného, prostě to fakt bylo. Je fajn, že jsem byla asi poslední, nebo to všichni vzdali, jedno z toho. Už zase hrajem další hru? Jo, to bylo fakt rychlý. Jo, skvělý. Rychlý v tom, že mám červenou a tady v okolí není žádná červená. A víš, co bych nechtěl? Mít v okolí žádnou červenou? No, přesně. Jo, tak. Já taky ne. Plus dva je moje, sice to bylo jenom plus dva, ale aspoň něco. Zrovna pro... Já si nemůžu vybírat, jednoduše, já si nemůžu vybírat. Červená tady fakt není, takže beru všechno. Klidně bych brala i jiný barvy. Ber všechno, Maki. Jo, Maki nemá dneska obeštěstí. Až tak jsem zoufala. Jo, trošku se mi taky zdá. Za to já mám v celku štěstí velké. A když teda už... Jak jsi zostala dál? Jo, hele, nevím. Jak to, že najednou, že prostě já tady nic nemám a... jako, co to jako je? Já jsem se totiž, jak to říct, začala natahovat a prostě jsem držela jenom dvojitý V, prostě... Že, hele, i žlutá mi zase čorla mojí žárovku, tím pádem teoreticky tady by měly být žárovky všechny pro každou barvu jedna, ale chápu, že tady to jde i o chcat, takže teoreticky by všichni mohli mít jednu žárovku, prostě jak tady přijdete, tu máte. Teoreticky, no, jako jo. Nikdo jiný to neřeší. Já právě jsem ti tu žlutou sebral, nebo já jsem ta žlutá, víš? Jo. Takže teďko zase spolu sdílíme žárovku. Ty prostě chceš se mnou sdílet furt žárovky, že jo? Já? No. To ty. Ne. No já jí sdílet rozhodně nechci. Zkouším to. A ano, mám jí, ale jsem dost krátká a na čtyřku tady nedošáhnu. Mhm. Zrovna jsem si vybral opět žárovku, která je úplně na... Maki? Houby. Proč máme zase společnou žárovku? Ježišmarja, proč zase lezeš do mý žárovky? Jako já za to můžu? Ty si neumíš najít svoji žárovku? Ne. To mi tak trochu připomíná, lidi, už asi půl roku tady máme prasklou žárovku na chodbě. Ne! V kuchyni. A doteď není vyměněná, prosím, jo. Sakra. A dokonce i v koupelně. Sakra. Já tam teda svoji lampu, takže mě to nevadí, jo. Ale chápete to, takový to, jo, až koupíme žárovky, koupili jsme žárovky, už je to asi tak 4 měsíce, jo, já se pak na to vrhnu. Stále nic. Stále nic. I to hups. Hups, ano. Takže já úplně čekám, že až to začnu dělat já, tak teprve se k tomu přisere, protože to už bude muset udělat a bylo by mu blbý, kdybych to udělala já. Jako vždycky. Jo. Vážně si to dokončili? To jsme to nemohli říct, že už jste tam běželi? No, máme to. Tak, nevadí. Byla jsem sice poslední, ale burst. Musíme to příště. A já to mám na dílku.
opět jsem červená. Co seš ty, Vendo? Já jsem zase žlutej. Ne. Proč? To není možný tohleto. Natáhni se tam, ano, ty byly zmetku, moje. Ty zmetku, ty jsi to ukradla. Byly moje, prostě jsem se chtěla natáhnout. A chtěla jsem mít ty kábly. Ne, že ne, je hustý, jak tady hrají úplně všichni, kromě vlastně jednoho, takže je hustý, jak prostě ty barvy jsou zaplněný. A je docela zajímavý, že jako v podstatě ty můžeš, jak to říct, máš celkem neštěstí, pokud se spavneš někde na rohu, protože pokud se spavneš někde ve prostřed pás s tou žárovkou, tak máš hrozně štěstí, že jo? Protože máš jako hrozně jako blízko k nějakým dalším, víš, žárovkou, jiným bonusem. Jo, jasný. Když jsi na rohu, tak je to v hajzlu. To je pravda. To je pravda, ty Vendo, ty celkem dobře uvažuješ. Ano, ano, samozřejmě. A s Vendy se ještě něco stane, ty. Něco z něj ještě vyroste. To usáješ, to že v pohodě. Tak dík. Není zač. Tady vezmu ještě tři a zkusíme tam dojít. Sice to nemám až tak dlouhý, ale... Natáhni si tam maky, ano. Prosím, natáhla jsem se tam, takže tady vezmu plus dva. Já taky jsem si natáhl. Ne, tady někdo zkouší plus pět a jsou moje. Já v blízkosti nemám žádnou žlutou, protože žlutá je všude v dálce, jenom skvělý taky. Je, to mě nemrzí. Super, já se dál nedostanu, no. No, vidíš, znáš můj pocit, teda můj problém, co jsem měla předtím? Ne. A, ty jsi to zasloužila. Já jsem si to zasloužila a ty jako teďka ne. Ne. Ne, víte co, já tady seberu tyhle ty dva kábly a jdu si pro vítězství konečně, protože ho chci. Žádný takový. To jako vážně? Jako vážně, Maki má svoje vítězství. Já jsem řekla, že ho budu mít a mám ho. To je vřití, to je jak minule. Já jsem to vyhrával na začátku úplně totálně s přehledem a pak najednou prostě na konci se to otáčilo. Modrej to zkouší. Chybí mu tak jeden kábl, zkouší tam skákat prostě všemu houcně, ale myslím si, že se tam nedostane. Fialovej je druhej, fialovej to je radikal, sorry, nepoznala jsem tvůj skin. Ne, nejseš Vendo. Ne, já ne, já po sobě nemluvím. Jaha, no teďka jsi tam, jak to, že jsi tam byl, když ti tam absolutně ten tvůj kábl nemohl bejt. Nevím, já jsem jen viděl, že se despavnu. Jsem žlutá, já chci být třeba fialová. Já jsem modrej. Ne, kuký. Tak pustí, děkuji. Teďka jsem žlutá, žlutá není nikde, že jo? No, tak si to užívej, já měl žlutou do posavat furt, že jo? Žlutá je prokletá, lidi. Žlutá je prokletá, takže když budete mít žlutou maně, líbněte to, to nemá cenu. Líbněte to. Ne, nedělejte to, zkuste to, ale je prokletá. Prostě žlutá je špatná. Já už jsem v další lokaci, jen pro info, jo? Jo, skvělý, já prostě tady ani se nedostanu skoro nikam. Víš co, já tady, dobře, já tam ještě fakt nedošáhnu. Jo, já jsem si teďko sebral plus šestku. Jo, aha, protože všechny žlutý jsou úplně na druhé straně, tady je třeba pět vedle sebe, jo? Jo, takže už víš, jak se cítím, jak předtím? Ne. Jo, ne, jo. Rozhodně ne, tady ukradnu žárovku červený, jdu si po svém káblu. Teďka celkem tý žlutý tady je hodně, ale to bych tam musela došáhnout, že jo? Já mám všude jenom modrou světla. Tu jo, mám jo, já. To je fakt všude. Jaha. Ta je červená hezky, se moje... asi dostane dálo. Já vypadá jsem dál. Červená taky. Tak, plus čtyři, děkuji. Plus, plus tři, děkuji. Plus šest, děkuji. To byla tam na té druhé straně, ne? Jo. Já už jsem dál, prosím tě. Já už taky. Najednou. Někdo kopíruje takhle. Jo, přesně, jak zrovna kopíruje ta žlutá, která se skoro nikam nedostane, protože nemá tady barvy. To je pravda. To je naprd. Naprd. Nemám ráda žlutou. A žlutou já jsem nikdy moc ne. Nemusela. Pokud ji budu mít zase znova, tak už nehraju. Tak, a já jsem vyhrál. Skvělý. Plus pět. Prosím, ano, byla moje. Teď to zkusím já, ale jdu ke svý žárovce, aby se to nezamotalo tak hodně. Aby se to jako mělo čas natáhnout. Chápeme se. Já.
jo, jsem druhá. Nevěřila jsem tomu, že zrovna ta žlutá bude jako druhá, ale co si budeme, fakt tady nevepředu, je všude jenom ta tyrkysová, nebo modrá, nebo aqua, nevím, co to je za barvu. Chápeme se prostě modrá, jednoduše. Tak je všude, pak tady, no tady je to takový myšmaš a tamhle, tam to teďka nevidím, je vcelku dost červený. Ten by zdá, ne, fialová. A modrá a zelená, no. Prostě blbý barvy. Ne, proč? Maki, tady má někdo víte, žlutou. Víte co, nejsem. Tohle je poslední hra, protože žlutá je prokletá. Jo, to je pravda. Nech mi to. Moje. I zmetku, to bylo moje. Moje. Bylo to moje, na druhé straně bylo plus 6, ale bylo to fakt daleko. Fakt daleko. Vážně, fialová už tam skoro jde, jako fakt? Fialová se tam dostala? Úplně v řiti. To je úplně v řiti tohleto. To je? To mám je malej tak kabel, ale sem dál. Hlavně by zajímalo, jestli ten kabel zůstává i v tom jakoby dalším, nebo ho mají zase úplně od začátku malej. Je malej vždycky. Ne, proč tam nemůže zůstávat něco, co vlastně jsme použili, jako co nám zbylo z toho minulýho? To máš jako právě v tom, jak jsme měli minulé, ten bridge, tak ten no, to bylo to samý. No vždycky zůstávalo. Jo, takhle, to co ti zbylo ale jenom. Jo. Jo, takhle. To nechci, žlutou chci. Dá, no právě, že jako je škoda, že ti to nezbyde z toho vlastně minulýho, budem tomu říkat kola, nebo chápeme se z té předešlý. Tak je škoda. Tak zkusím jít dopředu, ale nedávám tomu. Ne, radši ještě tady vezmu ty. Mám to, jsem tam dál. Já to jdu taky zkusit. Ale moc tomu nedávám. Natáhni se, ano, úplně jen tak, ale mám to. Jen tak. Oho, červená, ty vego, čum tý červený, kolik je tady. No, jsem aj, no. Hold, smrci. Nejsem červená, bo fialová bych chtěla být. Proč nejsem jiná barva? Ne, prostě máš štěstí na tuhle tu nejhorší barvu. Jo. Tak já už to zkouší zase dopředu. Já už taky. Ne, ten... Jak to no můžete být tak dlouhý? No tak! Dělej, tak tam doskoč! Jsem tam. Jak to můžete mít takhle dlouhý? Já jsem to natahoval. Já jsem prostě skákal. Čum, já se prostě dál nedostanu. Natáhni to. Prej nedostanu, hlavně že už mám tam to. Je, že? Mám to, ale já si myslím, že tady už se to mohli ukončit. Ne, že ne, už nechci žlutou, jednoduše. Nechci žlutou, nechci to pokoušet. Já doufám, že se vám to líbilo. Ne, že ne, tohle je dobrá. Je fakt dobrá, soutěživá. Zase žlutá, končím lidi. Já doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme v další videu, takže se mějte krásně a čus. Čus.